Je 6. května 2020 a uplynulo právě 75 let od tragické události, která se udála zde na Dlouhých záhonech v Úpici. První květnové dny roku 1945 byly již ve znamení očekávaného konce války. V sobotu 5. května roku 1945 bylo Němci vyhlášeno stanné právo pro Úpici a okolí a v neděli 6. května 1945 došlo v obci Batňovice k přepadení motohlídky SS z Úpické SS-manské školy, která sídlila na Lánské škole a následovalo zatýkání místních obyvatel Batňovic a Rtyně v Podkrkonoší. Přesně před 75 lety došlo tady k takovému zločinu. Dva mladí chlapci, Luba Turek a Vladimír Kulda, byli ve Rtyni zadrženi německými vojáky a odvezeni sem na cvičiště SS a tady byli umučeni. Je potřeba si takovéto tragické události připomínat? Naprosto rozhodně, protože v současné době dochází velmi často k takovému zlehčování nebo překrucování historie a tohle to je prostě skutečnost a pravda. Jak vypadá letošní připomínka tragických událostí 6. května roku 1945 v Úpici? Dneska to spíš bylo takové komorní, protože díky nouzovému stavu není povoleno shromáždění, proto jsme přišli uctít památku dvou mladých lidí, kteří zde byli umučeni a nakonec i popraveni. Do Úpice dorazila Rudá armáda přes hřeben Jestřebí hor, obcemi Odolov a Rtyně v Podkrkonoší v podvečerních hodinách ve středu 9. května 1945 a v Úpici pobyla do 8. června 1945. Za dobu války a v květnovém povstání zahynulo na Úpicku 96 občanů. Jejich památku uctilo město Úpice tradičně položením květin k památníku obětem druhé světové války v ulici pod městem. Slavnostní připomínka letošního výročí pokračovala pietním aktem u pomníku Cesta osvobození v Odolově. Jak vnímá dnešní oslavu zastupitel města Úpice? Dnešní oslava, jak jste viděli, je takovým spíše komornějším duchu, protože vzhledem tak těm opatřením kvůli koronaviru 19, takže bohužel jsme se nemohli sejít úplně všichni, tak jako se každý rok scházíme. Nicméně jako přišli ti, kteří skutečně chtěli, jo, u tohoto významného 75. výročí jako být. A jsem tomu rád. Pietního aktu se zúčastnil i druhý tajemník velvyslanectví Ruské federace Alexandr Dudník. Víte, že tento rok slavíme 75. výročí a samozřejmě víme, že ta pražská operace začínala ze severu. Jo, a velmi to váží, že jsme pozvali a uctili památku padlých vojáků a poražení fašistického Německa. Je to pro vás příležitost poděkovat nejenom vašim vojákům, ale i dalším osobnostem?
Jo, samozřejmě, víte, že v našem státu každá rodina má padlých vojáků, ale samozřejmě jakoby víme, že i Češi bojovali za osvobození svého státu. Takže dneska přišel poděkovat všem, kdo bojoval proti fašistickému Německu. Jak probíhaly přípravy letošní oslavy výročí konce druhé světové války v Evropě? Připravovaná byla v podstatě stejně jako každý rok. Akorát nám do toho zasáhla ta koronavirová krize, která prostě je. Připomíná si půlkulaté výročí, takže jsme měli představu i malinko většího ceremoniálu, tak jako to bylo při 70. výročí, včetně kulturního programu. Bohužel museli jsme oficiální akci odvolat a řekli jsme, že se zde účastníme pouze jako osoby bez nějakých ceremoniálit, to znamená bez oficiálních projevů, ozvučení a tak dále. Jsem velmi rád, že i v těchto podmínkách, kdy jsme nesvolávali a oficiálně lidi na tuto akci, přišli spoluobčané spontánně si připomenout 75. výročí osvobození Úpicka, Trutnovska a Východočeského regionu. Je to o to víc hřejivé, jak se říká, na srdci, že přišli o své vlastní vůli a vidíte, že zde minimálně několik desítek lidí je a přišli položit květinové dary tomuto památníku, který je v podstatě jediný v Královéhradeckém kraji. Kdo všechno se zúčastnil dnes? Tak kromě mě a zástupců KSČM z Královéhradeckého kraje, všech okresů v Královéhradeckém kraji, to znamená z Jičína, z Rychnova, z Náchoda i z Hradce Králové, jsou to starostové okolních obcí, to znamená Malé Svatoněvice, Úpice a Rtyně pod Krkonoší. A účastní se, nebo v krátké době přijde také zástupce velvyslanectví Ruské federace. Viděli jsme zde i zástavu Klubu Českého pohraničí. Klub Českého pohraničí společně s Českým svazem bojovníků za svobodu je spoluorganizátorem této akce, takže to nejsou návštěvníci, to jsou spoluorganizátoři, takže jsou zde na domácí půdě, tak jako my. Domníváte se, že takovéto oslavy se budou dít třeba i za 20 let? Já věřím, že v tu dobu budu naživu a že se takových oslav budu účastnit, protože historie je pouze jedna, můžeme ji přepisovat v elektronických Wikipediích, ale v těch tlustých knihách, kde je zaznamenána, tam prostě zůstane a je na nás, na ty generaci, která ty informace má, aby jsme předávali i svým potomkům. Letošní tři čtvrtiny století, které uplynuly od konce nejhoršího válečného konfliktu moderních dějin, se museli obejít bez pompy a kulturních programů, na které jsme si v minulých desetiletích zvykli. Význam výročí, které jsme prožili, se tím nijak nezmenšuje.